To samozřejmě, že mám radost, že jsem se připojil k týmu a že jsme začali dneska trénovat. A podle informací asi zůstanu do minimálně do leta a potom se uvidí. Přišel jsem tady dneska a jsem za to rád, že jsem se připojil k týmu. Jo, hodně fanoušků mi psal, aby tady zůstal a samozřejmě tady se cítím super, hrajem dobrý fotbal a tady jsou kluci výborní, tak tady se mi líbí. Přesně tak, já jsem tady jako šťastný a důležité je, že hraju, že pomáhám klubu a sobě taky, tak jdeme dál. A všichni jako jsou tady šťastní a jsme šťastní, že můžeme spolu pokračovat. Byl jsem pořád doma, protože žena těhotná, čekáme na miminko, tak za nějaký 3 týdny se stanu otcem a je to pro mě důležité a nemůžu se dočkat. Doma v Srbsku, Novém Sadu. Jo, já to už 5 let nebo 6, to strávím vždycky tady v Čechách, protože vždycky začne připravovat dřív. Tak trošku je to líto, že nejsem jako s rodinou, ale užijem si to i tady. Super, já jsem doma taky makal, tak dneska jsme jenom navázali na to a doufám, že se připravíme dobře a že budeme vyhrávat zápasy. Já si myslím, že jsme na konci začali hrát dobrý fotbal a to nám se vrátilo taky výsledkama, tak doufám, že budeme pokračovat v tom, jak jsme končili tu ligu a že budeme vyhrávat ty zápasy a sbírat body, tak doufám, že budeme někde nahoře.